Musím říct, že B2B od Smartu jsou perfektní. Chodím už několik let a pokaždé na akci potkám nové lidi. Jinými slovy, pokaždé jsou to nové kontakty, s kterými se mohu seznámit a všem vám tomu můžu doporučit. Jednoznačně se řídím tím, co nám Smart doporučuje, což je opravdu se potkat s každým, s kterým můžete, protože moje osobní zkušenost je taková, že když opravdu na první dobrou si myslíte, že třeba to pro vás není vhodný kontakt, tak z 99% zjistíte na té schůzce, že ten člověk vám minimálně doporučí někoho dalšího, koho vy potřebujete. A o tom přesně si myslím, že ten Smart je, a proto si myslím, že má cenu do něj chodit.